Majitel se na mě obrátil s prodejem bytu. Při bližším zkoumání jsem zjistil, že na listu vlastnictví má exekuci, o které ale nic nevěděl. Kontaktovali jsme proto exekutorský úřad a celou situaci museli řešit. Jednalo se o neoprávněnou exekuci, která se promítla na všechny jeho nemovitosti. Právní stav. Kontrola listu vlastnictví. Před samotným prodejem se nejdříve podívejte na list vlastnictví. Získáte ho na katastru nemovitosti, poště nebo dnes už i online na webu. Tím nemyslím náhled, ale kompletní výpis. Překontrolujte všechny oddíly, jestli náhodou nedošlo k nějaké změně, která by vás mohla překvapit. Z praxe. Majitel se na mě obrátil s prodejem bytu. Při bližším zkoumání jsem zjistil, že na listu vlastnictví má exekuci, o které ale nic nevěděl. Kontaktovali jsme proto exekutorský úřad a celou situaci museli řešit. Jednalo se o neoprávněnou exekuci, která se promítla na všechny jeho nemovitosti. Měsíce jsme zjednávali nápravu celé situace, která byla pouze omylem daného exekutora. Vyřešení nesrovnalostí před prodejem. Lepší je situacím předcházet, než je posléze řešit ve schonu a nepřipravenosti. U zájemců budete sklízet plusové body pouze tehdy, budete-li mít všechno vyřešené, nachystané či připravené řešení. Zrušení starých zástav, věcného břemene dožití. Některé věci člověk odkládá, protože ho netíží nebo ho stojí peníze. Před prodejem je žádoucí tyto věci vyřešit a uvést na pravou míru. Z praxe. Známí prodávali byt a již několik let měli splacenou hypotéku. Z listu vlastnictví však zastavní právo nezmizelo, protože banka s nimi nedotáhla výmaz do konce. Při prohlídkách tvrdili, že byt je čistý jako lilie. Vážnější zájemce si zašel na katastr a zjistil, že mu neříkají úplnou pravdu. Svou nedůsledností si snížili důvěryhodnost a vyjednávací pozici pro další jednání. Zbytečně.